naše předlišení, velmi vysoké předlišení. Dokonce jsem od některých jezdců, například z mistrovství světa cestovních vozů, srovnal takové, slyšel takové přirovnání s malým spa, protože je to jednoduché. Tady prakticky všechno patří mezi ty nejoblíbenější tratě všech světových jezdců. Tak teď se pro ně dohání monopost Formule 1 z roku 1997. Tehdy jej pilotoval